Vsetínští zastupitelé na svém posledním zasedání schválili návrh o doprovodu malých dětí v místní MHD. Jedna doprovázející osoba dítěte do 3 let od 1. ledna 2001 nebude platit za jízdu v autobusech vsetínské městské hromadné dopravy. Vedení města chce usnadnit cestování rodinám s malými dětmi, které si často nepohodlně a nebezpečně museli u řidiče zakoupit jízdenku. Návrh zastupitelé zároveň postoupili odboru správy majetku a strategického rozvoje vsetínské radnice, který dostal za úkol začlenit jej do přepravních a tarifních podmínek MHD Vsetín. Za rok 2019 přepravila vsetínská MHD celkem 3879 kočárků. Ty jsou přepravovány MHD bezplatně. Doprovod kočárků zaplatil za tento rok téměř 47 000 korun.